Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Fotbal netradičně. Dneska jedeme o Manchester United, klasická zdraví úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj práža. A dneska tady máme jako zástupce Manchester United, Marťase. Ahoj. Čau, čau. Takže klučino, jak to rozjedem? No a o velkom štýle, no čo ti povím. yes. Yes traja fanočíkové Manchester United pohromade, to bude velmi optimistické. Prejdeme hlavně teda uh, budoucnost budúcnosť niektorých hráčov alebo to, čo sa môže u, u udělat na prestupovom trhu, hlavne teda uh, v tej hero časti klasicky. A v tej prvé časti sa ještě nejako pozrieme na, na tú sezónu, keďže my to nejako nehodnotili, na ten hága, ale aj na nějaké novinky, které sa vlastne uh, vynárají, vynárajú, či už v súvislosti s naším novým asistentom, nejaké a potom pána Redcliffa a pozrieme se ještě aj na nějaké to hodnotenie hráčov po prípade na to, kto by mohol Manchester United opustiť alebo o kom sa hovorí, že opustí na to nějaké naše názory. Takže nějakou v skratkosti si zosamarizujeme tuto sezónu. Vypadli jsme v Lige majstrov, vypadli jsme v FLKP, vyhrali sme FA Cup a v Lige jsme skončili na 8. mieste s tým, že jsme mali dosť negatívne skóre, a v tabulke Expected Point jsme skončili na 15. místě. To jsou nějaké fakty, které jsme si tak pravidelně pripomínali s Lukášem Vrskecáno. Takže prvá otázka na Marťasa. Marťas, len tak, ako hodnotíš nakonec tuto sezónu? My jsme se tu stretli někdy, keď ještě teda nebola na konci, tak ako to nakonec hodnotíš? No, nevím, kdy jsme se tu potkali. Já většinou jsem byl takový, že jsem se snažil na tom najít nějaká pozitiva. Ve výsledku jsem pak byl asi smutnější, než jsem čekal, že budu ale ten FA Cup to zase nějak aspoň jako zachránil, že takhle když si to budeme uh, nějak rekapitulovat, tak je tam furt ta trofej, je tam Evropská liga, což ve výsledku na ten průběh sezóny není vůbec špatný, ale když pominu tady tohle, tak, uh, nebo respektive kdyby jsme nezískali tady tuhle trofej, tak by to byla asi nejhorší sezóna od té doby, co sleduju United, což je já nevím, 23 rok. Mm -hmm. Jo, tak uměstně to bylo aj nejhorší vůbec a zachránil to aspoň, ten FA Cup máme tu Evropu, ale na druhej strane to postavenie v tabulke je hrôzo strašné a to expected points, nevím, ako Marta z tomu dáváš váhu, ale 15. miesto v této štatistike, no to, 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 asi nie sú dobré vyhliadky. Mm, jako váhu tomu nějakou obrovskou nedávám, ale mm -hmm. zase je rozdíl, když jsi v tomhle 5. a 15. Takže bych <laughs> asi čekal, nebo jakože je to určitě taky k zamišlení. No, no právě, no právě. Uh, Luky, my jsme už sezonu United hodnotili nějakou pravidelnější, je to prostě stále téma, většinou teda na hýro si to necháváme, tam můžeme trošku i nadávat, ale keby si to mohl nějak tak zkrátka zosumarizovat, nějaké pocity z toho, ako to dopadlo. Oh, že díky bohu to už skončilo. to je velmi pozbudujúce. Uh, jo, tak to je na tom asi to nejpozitivnější. Mm. Uh, no, jako, tak tam se nedá moc nic co hodnotit, jako zase za hrozná, že jo, jakože... Samozřejmě to vítězství toho FA Cupu je, je příjemný, že co by za to dali v Liverpoolu, ale... Ale jako reálně ta sezona byla hrozná, na to se nedalo dívat, nebavilo mě to. Je to asi sezona, kdy jsem jako nejvíc zápasů záměrně vynechal. <laughs> Vězek po jako, píš... mm, Myslím si, že jo, protože jsem jich jako pár, pár jako vynechal úplně v závěru, ale tady už to bylo, že ty poslední dva měsíce už byly totálně jako demotivující, že <laughs> to se, se to, jako já, jako, stejně jsem viděl 90% zápasů, jo, ale, ale, prostě i tak jsem jich dost, nebo na moje poměry dost neviděl, protože často to bylo, že mě třeba jeden jsem neviděl za celý rok a to bylo kvůli tomu, že jsem byl zrovna v letadle. Mm -hmm. ale, ale takhle jich tam jako bylo minimálně 5-6, který jsem prostě vypustil a říkám, hele, a to nemám nervy. <laughs> mm -hmm. Nebo víš, jsem to pustil a říkám, po, po hodině říkám, no, Jdu asi vařit nebo něco. Nebo víš, že jsem, nebo takhle, já jsem spoustu těch zápasů jako mě opuštěných, ale dělal jsem během toho něco jiného, protože jsem se nechtěl rozčilovat, no. Mm, Což jako je samozřejmě dět. ta nejhorší jako známka toho, co vlastně se jako může dít, protože když jako se víc bavíš u zápasu jako nějakých tvých konkurentů, tak je to blbý, no. Mm -hmm. Marko, si máš také to momenty jako fanoušek, že by si to prostě vypol, alebo ani to nepozeral? Jo, když, když jsem se to pustil, tak jsem to vždycky dokoukal. Okay. A jako pokud jsem nemusel nikam zdrhat, ale jako některé zápasy jsem vynechal a nějak mě to netrápilo, že se mi to s něčím krylo, s nějakým, tak, taky hrou třeba fotbal na amatérský úrovni, tak často, když to bylo třeba, když jsme měli zápas neděl odpoledne a krylo se to, tak jsem pak neměl nějak potřebu to dokoukávat nebo si nechávat neprozrazovat výsledek. Ale já si vlastně pamatuju, že když jsme tady byli naposled, tak jsme se s Lukem shodli, že už jsme více fanoušci fotbalu, než to, že bychom si užívali fan, vloženě fandění Manchester United, tak já jsem to měl asi jako většinu sezóny tak, že když jsem se chtěl podívat na dobrý fotbal, tak jsem se na něj podíval, když jsem měl čas a hráli United, tak jsem se na ně taky podíval, ale jako taky kolikrát, když prostě to za nic nestálo, tak jsem to byl na noťasu, něco jsem si prostě dělal, anebo nevím, jsem kecal to s ženou třeba to jsou určitě asi příjemnější věci, jako pozrát na Manchester United, povedzme si to upřímně. no, ako pro Luky, to je asi to najhoršie vysvětlení, které môže dát svému vlastnému týmu ako futbalový fanoušik. Protože všetci jsme stále futbaloví fanoušikovia. Ale bylo to fakt peklo. Bolo to fakt peklo. Každopádně vyústilo to do toho, nebudeme rozoberať čo, prečo, za čo, na čo. Vyústilo to do toho, že vlastně budoucnost ten Hága bola akože na kdo kdo sa o tom špekulovalo vlastně už posledný měsíc, možno je před tým FA Cupom, potom ještě měsíc po FA Cupu, tri tři po FA tam byly ty internal discussions právě od nášho šťastí nového vedenia, vyústilo to do toho, že vlastně ten hák stává Martin, tak ako si to ty vnímal, že přijal si si, aby ho vyhodili, přijal si si, aby zotrval, alebo bol jsi v tom nějak neutrální? Já jsem si dlouho přál, aby tu šanci ještě dostal, ale mě celkem naštvali pak ty poslední zápasy, protože já jsem nějak chápal, že ta první půlka sezóny mohla být z nějakých důvodů špatná, protože se ne nečekalo, že já nevím, bude tolik hráčů zraněných, že hráči budou úplně tak z formy, ale potom jak kolem toho nevím, ledna, února to alespoň trošku začalo vypadat, že to bude lepší, tak uh, pak jako jsem měl asi velká očekávání, no a bohužel ta se prostě nenaplnila a naopak to bylo ještě horší. A když si vybavím takhle zpětně zápasy, já nevím, to bylo s Barny, třeba co jsme hráli bídně, nebo Crystal Palace, tam jsme dostali čtyřku, jakože to, je, to byly šílený zápasy, ve kterých vlastně jsem tak nějak začal cítit, že ten tým vůbec za toho kouče ani, jak se říká, jako nebojuje. A i nějaký ty jeho výroky, že v tou dobu přišlo to jeho slavný, že hrajeme nejzábavnější fotbal, nebo jak to říkal, což to tohle je jsou takové ty věci, které pak akorát fanouška podle mě jako fakt naštvou, ať už jako za ním stojíš jakkoliv. Takže myslím si, že ta sezóna, že nebyla z velké části úspěšná, tak to jde hodně za ním. Na druhou stranu nějak věřím v jeho kvality a nějak nevidím teď nějakou super úplně alternativu, který bych já věřil a nemuselo se všechno začínat znova. Jo. Byl tam taky jak ten prodej klubu, to taky mohlo něco ovlivnit, takže jako snažím se ho teď nějak podpořit, když už teda zůstal a dát tomu šanci, ale nečekal jsem to a že bych jako já jásal, asi taky ne, ale prostě taky jsem ho nevyjazoval. Nějak jsem byl vůči tomuhle takový že věřím, že nový vedení si to nějak vyjasnilo, svý cíle, plány, a Erik je dokáže snad třeba naplnit. Ale novou smlouvu, jak se ty spekuluje, tak to bych mu nedával, to ať si zaslouží. Mm -hmm. Já, abych jsem doplnil svůj názor a přejděme na Lukyho, tak já teda vůbec jsem fanoušek ten Haga už asi od někdy januára jsem to zlomil. prostě. Když jsme tam nakopávali míče na proky štvrtoligistovi, tak to mi přišlo jako už celkom síla. A jakože mu to dali, ten kontakt jsem si povedal, že no, tak. Takže asi som už nečakal nič iné, prostě moc sa to naťahovalo po tom fake upe, možnosti všetky nám nejaké asi poutekali a aj takých tam veľa zaujímavých nebolo. Tak já jsem taký, že OK, tak ostáva ten hág a nejako tajne, nie že tajne, stále verím, že to nejako zlomí, hoci to rozprávám a sám tomu neverím, čo rozprávam. Snažím sa nejako presvedčiť, že mu ešte stále fandím, lebo prostě stále fandím tomu svojmu klubu, takže stále hovorím si, že k fandimu pozbudzuj ho, že je to dobré, ale absolutně tomu neverím, čo vlastně sa snažím, snažím robiť, že nie som s tím totožnený, ale tak OK, tak to rozhodlo vedenie, tak to nějak budem respektovat. Ale čas, čo sa týka toho vyhodenia, tak na jednej straně hovoríme, že tu nějaké možnosti neboli, s čím sa samozřejmě dá souhlasit. Na druhej straně Bayern alebo tam, keď Chelsea za z tých možností nemala o něco viacej a můžeme povedať, že zariskovali? V tomto ohľade asi áno. Samozrejme, neviem, ako to dopadne, ale prostě tú ich vytúženú zmenu, alebo minimálně vytúženú zmenu, čo se týka teda vedenia, urobili. Luky, tak kľudne k tomu ten hágový ešte niečo a potom práve můžeme prejsť na tie risky toho Chelsea, tej Chelsea alebo Bayernu mníchov, že oni tiež nemali, ale niečo urobili a zmenili to. Tak co se týče k hagové prakticky všechno, co jste řekli, tak já s tím souhlasím. Vidím to jako úplně stejně. Pustíš si prvý A... zápas Manchesteru na té nové sezóně? Určitě. A i druhý? Ne? Já, jako, já si pustím, kamo, tak já jsem sledoval ještě i teraz ty zápasy. Kámo, tak jako minim, minimálně... Jako, sezona většinou kon... No tak ne, tak sezona většinou končí september že jo? Pro Manchester United dáme. Pro Manchester tak nějaká koláme. Jako September, uh. oktobro, jako když jedeme do novembra, že to ještě za něco stojí, tak už to jak už je úspěšná sezóna. Mm. Takže jako minimálně do téhle doby jako určitě, ale já jsem <laughs> i minulý rok jako koukal vlastně jako prakticky jako celou dobu, jenom jak už říkal Martias, tak jsem prostě během toho zápasu dělal jiné věci. Víš, buď jsem si zápal manažera, hrál jsem manažera, nebo jsem dělal nějakou práci, víš, komunikoval jsem s lidmi z podcastu. A, no, ale to bylo, to je kámo, absolutně jako nepředstavitelný, že bych něco takového dělal v době. Murína. Mm, když ty například, se třeba v době Murína, anebo v době, kdy se hrajou jako zápasy, dejme tomu, víš, je Liga mistrů prostě. Mm -hmm. Vyřazovací část, myslím. Mm, a to nemusí hrát vůbec United, ale kámo, já určitě jako nepracuju u toho, když hraje, nevím, prostě Real Madrid Bayern, chápeš? Mm -hmm. no, so. Prostě se fakt těším na ten zápas a na co víc bych se měl těšit než na svůj klub, takže to, že vlastně během toho děláš něco jiného, už je známka toho, že to je fakt špatný, mm -hmm. Takže jako samozřejmě, že se jako budu dívat a samozřejmě, že uh, mám tu víru, spíš chtíč. Vážně máš? Víru nemám, mám chtíč, jako chci, aby se to povedlo, chci, aby se to zlomilo, ale nevěřím tomu. To, co jsou ty pocity, které jsem chtěl já opísat, že nějak se snažím sám seba uh, přesvědčit, že tomu verím, ale asi by já. som asi iba by som chcel, aby som tomu veril, každopádně jako fanošku hmm. je mi nic, že Jo, ostává. Jo, souhlasno, jakože chtěl bych prostě, ale jako uvidíme třeba, kámo, přijde tak brutální léto, že si řeknou, ty pičo, jest, tak to je bomba. Teď Ale to musí už jsme celkom dobrých, jako těch prestupových období v letě malí. vzpomeňme si na, tu sezó, na to prestupa, kdy přišel Varan Sancho Ronaldo. A co z toho bylo, no, tak velké kulové. No, <laughs> Takže tak, asi no. ani leto na, mám na, ani na, druhou stranu, na druhou se. stranu jsem rád, že ten hák, nebo tak jsem rád, že ten hák zůstal, než kdyby měl, by měly přijít ty varianty, které jsme měli k dispozici, což bylo Southgate a Tuchel, jako, Tuchela bych nechtěl, kvůli tomu, že se nikam neposunem, ale je to dobrý trenér. Southgate je za mě úplně mimo, toho bych za žádnou cenu nikdy nechtěl. To bych nechtěl ani, aby trénoval B. -čko. A <laughs> takže jako, jestli se mám vybrat tady z těch tří, tak radši zůstane ten hák, no. no ok, ale například vidíme, že Bayern a Chelsea urobili ty tě ťahy trošičku rychlejší jako my a zobrali prostě nějakých manažérov. Vzali teda konkrétně Maresko a Kompanyho, jako jste všetci, všetci Tak takýto ti nepríde zaujímavější alebo lepší jako ponechanie si ten Haga. Jo, jo jo to, si, to je jsem to, říkal. Je to, je to prostě tím... risk z ich strany. Je, je to, taky, risk. Že to je to. Neznáme risk. meno alebo málo overené mena a podobně, mm. ale dali jim priestor. Ne jako je to risk, a já jsem mi říkal, že do takýdloho risku bych šel. Nebo já jsem zmiňoval i toho Dezerbyho, že nejsem o něm přesvědčený stejně jako nejsem přesvědčený o Mareskovi nebo Kompánem, jsou to prostě típci, kteří to musí dokázat ještě, ale já bych do toho riskušel. Já, já něco, co jsem nechtěl, tak jsem nechtěl žádného vyčpělého starého manažera, ale chtěl jsem někoho nového, kdo kdo chce hrát moderně. A, a i kdybych toho týpka neznal, nového, tak uh, bych, byl, bych byl pro. Mm -hmm. Ale zase moderně se hovorilo, že bude hrát ten hack a vidíme, že nehrá. <laughs> no, <laughs> to je zase druhá věc. Máte si, by se pozdával taky to nějaký plán, že vlastně kvázi riskantný. To, ťažko sa to zatiaľ hodnotí, to čo robila Chelsea a Bayern, ale minimálne som práve čítal pred včerom nějaký článok na The Atletico o Bayernie Mníchov a ešte oni to označovali, že prostě že to je prostě, že obrovský risk, že vlastně nikto nevie, do čoho sa vlastne ide s tým kompáním, ale chceli tu zmenu a nějakou zmenu urobili a možno siahli až na možnosť F, G, H, možno, hej, keď to budeme nejako písmenkovať, ale zmenu urobili. Tak to zmenu si si možno neprijal radšej ako zotrvanie ten Haga? No to jsem právě chtěl zmínit, že kompany nebyl ta první, druhá varianta, což si myslím, že <laughs> třetí, <úplně> <laughs> ze <strany laughs> Bayernu není úplně nejšťastnější, ale jinak jako určitě bych raději někoho takového, kdo má za mě trošku potenciál uh, fakt jako ten tým někam posunout, kdo má ten drive, než někoho jako právě Tuchel, protože já nevím, jako mně přijde, že takhle bychom se furt točili v nějakým kruhu. Ten Hák je taky fantastický manažer potenciálně, udělal hodně chyb, tahle sezona byla úplně totálně mimo, jako tam na tom se dá vyčíst jako asi miliarda věcí, ale reálně věřím, že on ten potenciál pořád taky nějaký má a když už se teda vedení uh, nějak, nebo když už tam nebyly nějaký jiný rozumný varianty pro tu budoucnost, tak asi jako mi dává smysl tohle. Jo, že to se dá bavit prostě o každý, každý té volbě nějak zvlášť. Taky Chelsea Dobrý získala nějakýho manažera, ale prostě dala mu kontrakt taky, jo, třeba na pět let nebo na kolik dostal, jo, což je jako taky třeba blbost. A jestli se to nějak vyplatí nebo ne, jako to těžko říct. Mm -hmm. A keby si mal na výběr, že ostat ten hák, alebo potom právě konkrétně ten Mareska? No asi takhle, asi by mě nevadilo, že ten hák odejde a že přijde Mareska, asi takhle ti to řeknu, ale ne ti, že bych byl za tuhle volbu nadšený nebo že bych teď nějak pocitově to vnímal, že to je vlastně super. Uhum. Uhum. Spomínal si, že bylo tam veľa mínusov, v této sezóně s tím asi mm. každý fanoušek Manchesteru na ty souhlasí. Ale zkusme být trošku taky optimistický, lebo to mi vždycky někdo vyčítá, že jsem příliš pesimista že jsem fanoušek úspěchu. Tak našel by si ty konkrétně a nějaké plusy na této sezóně. No, já jsem si tady dělal nějakou malou přípravu a přemýšlel jsem o těch plusech. Mimochodem, tohle je strašně zajímavý, jo, že sezóna vlastně skončila před měsícem a potom FA Cupu, který jsem ani já neviděl, protože jsem měl úplně nejlepší možný asi programiny. tak uh, jsem si dal takový Manchester okay. United detox. Co to? Jaký? A no, byl jsem, nebo vítal jsem na světě novýho fanouška Manchester United, a, <laughs> takže… A... Gratulujeme. Přesně. Gratulujem, gratulujem. Díky, díky. Takže na ten den padlo vítězství FKP, tak jsem pak stihl jenom se střih, dal, další den později. Takže takový symbolický. <laughs> Ale měl, měl právě, že pa... pustit live? <laughs> mm. to je kámo svět, vole. <laughs> no my jsme vlastně, hele, my jsme měli zapíjení, ono to bylo hodně brzo ráno, my jsme měli zapíjení pak večer a Švédi hráli s Českem a Česko je vlastně porazilo, jo, takže to bylo super, pak se šlo zapíjet yeah a já jsem říkal, že United mě to dneska nepokazí. Jo? Prostě kamarádovi jsem říkal, ani mi neříkej výsledek, já tak o tom moc tak nevěřím, nechci, aby mě to pokazili. A on mě pak jenom ukazoval právě, jak to vypadá ta průběžný skoro, jak jsem si říkal, ty to je fakt neskutečný ten den. Jo, takže <laughs> já jsem byl jako, jako strašně rád, jako, že všechno úplně tak krásně vyšlo. Jo, takže ty jsi to vlastně nechtěl posít kvůli tomu, aby jsi zneskazil ten vibe toho dne celého. Jo, jo, já jsem tomu totiž nevěřil. Jo, <laughs> <jakože> <laughs> vůbec jsem <laughs> tomu No, jako, jo, je to takhle blbý, ale prostě já jsem měl asi úplně jiný myšlenky a pak jsem si říkal, jako, jo, tohle bude fajn, když to vyjde, ale reálně jsem spíš nechtěl být zklamaný. No, ale teda od té doby jsem si dal nějaký detox a takhle po měsíci se nad tím více zamýšlet, tak je to jako zajímavý, protože pak už jsem žil eurem. A přemýšlel jsem právě i takhle s ústupem času nad těmi plusy a reálně já jako tam jich moc nevidím, vidím tam nějaký zapracování mladých hráčů. Na druhou stranu mě třeba mrzí, že jich tam nebylo víc. Plus je to, že jsme se posunuli o nějaký další rok a vyměnili vedení, což si myslím, že je asi největší plus, ale to nejde úplně za ten hágem. Tak já tady asi úplně jako nic moc bohužel jako plus nemám, no. že fakt jako snažil jsem se něco najít, ale reálně na všem, co bych tady mohl zmínit, i třeba nějaký přestupy, které se ve výsledku dají označit, že byly dobrý, nebo jako že ti hráči hráli dobře, tak mám tam nějaký problém s nima, nebo bych asi u každého řekl, že možná mohli ty peníze být vynaloženy za lepší hráče, možná prostě líp. Takže já bohužel tady nic takového nemám. Ale abych to uzavřel pozitivně, tak teď, jak jsem si dal ten detox, tak prostě věřím, že další sezóna bude lepší. Mm -hmm, mm -hmm. Luky, zpětně, nějaké pozitivum, nádej, aspoň jedno. Zapracování mladíků, teda speciálně asi Kobe Majno a potom dává. No, a vlastně Garnáč, můžeme povedat, mm -hmm. a je to už je druhý rok, to je určitě něco, co hodnotíme pozitivně. Mm -hmm. Nádej ještě něco. Jo, jo, na, na, najdu trofej, jo. To si furt, jako, chápeš, Arzenáli nemá, Liverpool ji nemá. Mm -hmm. Jakože, to, to myslím, jako, úplně, úplně seriózně teďka, víš, jakože samozřejmě, že ta sezona byla hrozná, nechci, aby se nic podobného opakovalo, ale ve finále jako ta trofej tam prostě jako je, takže jako když se bavíme o pozitivum, tak uh, největší pozitivum je, je, určitě Kobe Mino, protože to je týpek, kvůli kterým chceš sledovat fotbal. No, Já bych doplním, že Liverpool má Karabau. Uh, no, dobrý, tak, tak mají Carabao, ale prostě chápeš, nemají FA <laughs> Cup. <Okay>. Takže... <laughs> to <je bravda. laughs> Nikdo jiný na světě nemá Cup, okrem nás protýkám. No ale ne, myslím to tak, jako že ví, že máš vždycky máš Liga mistrů, uh, Liga, FA Cup a pak mm. ty další poháry. Mm. Víš, že, jako, že je to tak i, vnímaný. Takže samozřejmě klopových gratuluju ke Carabao. A, ale furt ten FA Cup je fajn, tak Liverpool má teda Carabao, Arsenal nemá jako nic, že jo. Takže mm. minimálně tady z toho pohledu, samozřejmě ty jejich týmy jsou mnohem lepší, jejich jsou mnohem dál, je to momentálně prakticky nesrovnatelný s United, to by se muselo udělat neuvěřitelný progres, aby jsme tyhle dva týmy dohnali teďka. To je za mě absolutně i jako prakticky nereálný. Jako to, to, oni by museli úplně všechno dojebat, aby jsme je dohnali. <laughs> Asi tak. Mm -hmm. Takže takže jsou na tom ty týmy mnohem líp, ale i o to je možná jako víc fajn, že mm, že prostě tam padl ten, ten FA Cup. A je to sladký kvůli tomu, že to bylo proti City v tom finále. No. To prostě má úplně jiný vibe. Víš, že kdybychom ve finále porazili, já nevím, Chelsea nebo Tottenham nebo Aston Villa Newcastle, tak by to nemělo takový vibe, jako když prostě jsme porazili to City. No. Vyměnil by si titul ve FA Cup za vyhověně ten Haga? Uh, záleželo by, kdo by byl manažer. Ale spíš ne, protože jména, o kterých se spekulovalo, byly Tuchel a Southgate, To by byla úplná vražda. Mm -hmm. tak, takže ne? Mm, já určitě ne. A já celkově jenom ještě souhlasím s tím, co říkal Luky, protože ono jako poukázat na tu trofej je za mě docela fajn skrz toho, že ono jako, když za pět let budeme mít třeba nebo bože, ještě horší sezónu, tak se bude vzpomínat na tuhle a i když budeme hrát úplně nádherný fotbal, ale budeme mít špatné výsledky, tak se bude vzpomínat na to, že ten hak i v téhle sezóně uhrál trofej, i když to bylo hrozný, i když prostě v semifinále jsme skoro vypadli s týmem, já nevím, z koliká ty ligy. Takže si myslím, že takhle celkově vlastně ta sezóna na papíře zpětně nebude vypadat tak blbě kvůli tomu poháru. A navíc, co, jsem, co se tady nezmínilo, a myslím si, že je to fajn, a třeba mě to během sezóny udělalo radost, byť je to asi kravina, která kterou možná ani hodně fanoušků nezaznamená, tak to, že se dařilo nám na těch jiných úrovních, že třeba osmnáctka vyhrála, což si myslím, že je fajn. Já, když jsem se to dozvěděl, že během sezóny jsem to tolik nevnímal, nebo třeba jenom tak výsledkově, tak po těch letech, já nevím, jestli čtyřikrát nebo kolikrát vyhráli Manchester City právě tu severní divizi, jo. tak uh, tak uh, právě, že my teď jsme vlastně nad nimi s osmnáctkama, což je jako super. Stejně tak ženy poprvé v historii vyhráli FA Cup. Jsou to jsou jako takové věci, které během té sezóny fotbalový fanoušek třeba běžnej normálně nezaznamená, ale pro mě je to jako nějaký takový signál, že alespoň něco v tom klubu zase funguje třeba velmi dobře a že třeba něco se mění a že třeba něco bude zase lepší. Takže to si myslím jako, že ne, není to jako Wotenhagovi, ale celkově takhle, když se bude člověk dívat na sezónu Manchester United, nejenom jakoby z toho herního Pohledu, tak je tam FA Cup a jsou tam tyhle ty tí úspěchy právě na těch jiných úrovních. Uhum, uhum. Budeme se ještě bavit samozřejmě o přestupoch, ale můžeme to kvůli nechat také skoro v filozofické hladině, že Martin, čo bys tak očekával od Manchesteru v další sezóně, alebo konkrétně od ten Haga, že, no můžeme nechat v rovině Haga, že čo by si hmm. od něho čakal, akože vraj nemusíš menovať hráčů, k tomu se dostaneme, ale nějaké, zlepšení, nebo prostě něco, čím by to mohl někdy dostat, a/nebo čím by si možno mohl získat tvoju plnou důvěru. Jo, já asi bych řekl, úplně to samé, co bych řekl minulý rok, akorát že minulý rok jsme za sebou měli Docela nadějnou sezónu, která na některých místech postrádala kvalitu, tak jsem čekal, že ta kvalita tam bude doplněna a že to bude ještě lepší. Teď naopak to máme špatný, tak prostě čekám, že se vrátíme k tomu, co jsme ukázali o rok dřív. Teď už nevím, jak používat ty termíny minulá sezóna, předminulá sezóna. Můžeme tak ještě první, minulá rozprávat. No. Dobře, tak ty předminulý, ty první tenhágové sezóně, Aha. tak uh, tam si myslím, jako, že bylo docela dost věcí dobře byly tam nějaký položený základy té hry a mě třeba mrzelo, že i když bylo hodně zraněných hráčů, takže jsme vlastně vůbec se nesnažili hrát, nebo aspoň jsem to neviděl nějakým tím způsobem, kterým by asi ten hák hrát chtěl, případně zapracovat nějaký ty mladíky. Tak já doufám, že další sezóna bude prostě ta, že opět od začátku uvidíme, jak hráči presují, jak je tam rychle přechodou toku, jak se případně zapracovávají víc mladí hráči, dává se jim prostor, něco takového, jako že konečně, že uvidím od začátku prostě v prvních třech zápasech, že ti hráči něco se snaží, třeba jim to nemusí jít. Pamatujme, jak prostě měli problém s rozehrávkou Decha proti Brentfordu, jak jsme dostali čtyřku, tak mm -hmm. to byly prostě hrozný zápasy, ale viděl jsem, že ti hráči, že jsme ten zápas prohráli kvůli tomu, že by ti hráči něco zkoušeli, víc si nahrávali vzadu a tyhle ty věci, tak Prostě doufám, že teď uvidím něco takového, že třeba nemusí to jít hned od začátku, ale že tam bude nějaký rys toho budoucího Manchesteru United zase. Protože v této sezóně, a to mě na, na tom asi mrzlo úplně nejvíce, že vlastně jsem nic takového neviděl, že vlastně mě tak nějak až zklamalo, jak celý ten rok byl úplně mimo tu původní myšlenku, kterou jsem si myslel, že ten hák do toho týmu nějak vnáší. Mm -hmm. Takže keď uvidíš prvé tři zápasy a budeš tam stále vidět to, ako obránce chytí loptu a kopnějí dopredu na Rashforda nebo na Garnáča, tak budeš spokojný. Lebo to je, to je... Bude to možná lepší, jak když si budeme 10 minut zadu nahrávat, pak to dáme na Onanu a ten to nakopne. Tak možná, když to budou nakopovat obránce, tak to bude lepší. <laughs> to, to je asi pravda, ale my tu máme taký, taký legendární jeden graf. Už si nepamětám přesně, z kterého je to toho zápasu. Já ti ho pořádám do nášho Discordu ale kdyby si se pozrel na passing map Manchester United, tak toto je nějaký vzorec, který tam vidíš. Uh, Pravidelně prostě máš tam nějakých hráčů a vidíš ta dlouhka prihrávok je prostě iba o tom, že to kopneš dopredu. Toto yeah. je, je prostě náš vzorec. Já jsem na to totálně alergický, hoci nám to proti Manchester City vyšlo. Uh, Luki, myslíš si, že toto je cesta, kterou sa dokážeme presadit, alebo že je to, to cesta, kterou bychom se mali uberať? Určitě ne, takhle jako moderní fotbal se takhle hrát nedá. Ty samozřejmě můžeš mít jeden ustřelený výsledek, jako nám se povedl proti City, kde nás prostě podcenili, ještě byli ožralý soslavy, takže to, to, samozřejmě bylo super, že se nám povedlo, ale z těch 50 zápasů, který jsme měli, nebo 60, tak se nám povedly dva. A je moc hmm. dobrá výsledka. Takže hmm. jako za mě ta, tenhle, jako já já taky se tak jako snažím doufat nebo věřit nebo přivolávat to, že jsme v první sezóně aspoň nějakým stylem chtěli hrát. To, že to nevycházelo, byla druhá věc, ale aspoň jsme nějakým stylem chtěli hrát, měl to jako myšlenku, jak už říkal dobře Martias. Takže možná možná jako to je něco, co bych si jako přál. A prostě, aby to nebylo jenom tak, že to vemu a narvu to prostě na Rašforda, který utíká a pak to ztratí, protože, protože je Rašford. Mhm. Mm a myslí, a tvoje očekávání jsou také, že fakt teda jsme hráli, protože zranění, alebo... A moje očekávání je tak, že to první zápas hned budem, na, budem stejně jako minulý rok. Mm -hmm. tak to něco dobré výhledu. Ale jako nechci, aby se to dělo, jako chápeš, jako nikdo to nechce, jako... Ale hele, jediný, co mě fakt dodává víru, tak je Lisandro Martinez. Já hlavně doufám, že, že bude fit, že se nezraní a že prostě bude ready hrát, protože když byl v týmu Lisandro, tak celkově naše hra vypadala mnohem líp, protože on je jediný, kdo to nenakopává. On je jediný, kdo prostě chce hrát fotbal a odmítá vzít míč a narvat ho prostě dopředu úplně random, jako všichni ostatní to dělají. Takže on je jediný, kdo mě jako dodává tu důvěru, protože ty zápasy, kdy hrál Lisandro, tak nebyly zas tak špatný. Byly asi tři. <laughs> ale, ale jako fakt se i dalo na tu přechodovou fázi třeba dívat, protože víš, tomu Majnovi dokázal přihrát i třeba mezi liniem a to je absolutně nereálný, že by jakýkoliv náš obránce se pokusil jako přihrát jinak než na obránce doprava nebo na dva metry a to nakopnout na 50 metrů dopředu. Jo. Takže nějaký ty průnikové přihrávky, to tam vůbec nebylo, že bychom třeba po zemi překonali jako nějakou jednu nebo dvě linie. To je absolutně jako nereálná věc ale s Lisandrem s tohle prostě funguje, takže on je možná taková moje naděje na to, že s ním v týmu je větší šance, že budeme hrát hezčí fotbal. Mm -hmm. Je to šílený, že to takhle moc záleží na obránci, ale, ale prostě všichni ostatní jako se bojí hrát fotbal, nakopávají to a, a No, jako bojím se o to, že když. Záleží, či kdo přijde jako druhý stoper, že Kdyby ten druhý stoper jako chtěl hrát taky jako fotbal, tak by to bylo super, kdyby se měl jako dva hráče, který se prostě nebojí rozehrát. No. Mm nedá mi se ně se ani taky, nebo mě se takovou jednu otázku. A ta otázka vyplývá z toho, na co jsem já alergický, a to jsou právě vyjadření ten Hága kde vlastně ty si spomínal už ten najzábavnejší, najdynamickejší futbal. někdy nedá nespomenúť tu hlášku, kedy povedal, že ale Manchester United si uvedomil, že ja jsem pro nich najlepší manažer. Hej. a, a veľa ďalších tam bylo rôznych vyjadrení, kde sa porovnával s Manchester United 2005-2006, že ani oni vtedy nevyhrali trofej. Veľakrát vyzdvihoval svoje vlastně, můžeme povedat, že už prakticky čtyři finále za dva roky, která tam je Community Shield, který tam prostě bude, tak akorát to na těba vníma a ty vědrně ten hága, že bereš tak, že je sebavedomý, že je arrogantní, alebo se snaží nějako z toho průseru, v kterom je. Možná všechno dohromady. No jako mně se od začátku asi ta jeho sebevědomí, celkem líbila na půl taková ta arogance, že jsem si říkal jo tyjo, něco takového United po hodném, usmívajícím se Olem potřebujou. A že mě to jako dávalo smysl, ale právě, že tuhle sezónu mě to už nějak nedávalo smysl, jakože od začátku ty vyjádření, ani třeba to, co bylo kolem Sancha, nebo tak si myslím, že mohlo být líp zvládnutý, jo, ať je prostě Sancho jakýkoliv vůl, tak prostě mohlo to být líp zvládnutý, byly tam celkově tyhle ty nešťastné věci, které ty zmiňuješ, o tom manažerovi, jak jsem já říkal, o tom nejdynamičtějším fotbale nebo něco takového, tak to jsou takové věci, které fakt jako asi nechceš slyšet v sezóně, kdy vlastně útočíš na ty negativní rekordy a kdy je fakt jako reálný, že vlastně se nedostaneš do žádného poháru a kdy vlastně fanoušci na Old Trafford nebo jako celkově fanoušci u televizí jako Manchester United ty prostě nebaví. Je to takový Nevím, jako já nechápu tuhle sezónu prostě, jakože mě se k tomu cokoliv blbě říká, když prostě porovnám tu první sezónu Erika, která nějak dávala smysl, jak herně, tak jeho vyjádření, tak ta druhá mě přišla úplně mimo a já prostě jenom doufám, že to bylo, já nevím, nějaký nervový no, zroucení. To no právě rovnice, chcem říct, takový... že on používá často vlastně vyjadření, že to je kvůli zraněním. To je vlastně něco, čo opakoval fakt, dá se minimálne, minimálně teda celou druhou polovicu. My jsme s prážem asi prezradím, že skepticky voči tomu vyjadrení, tým vyjadřením. Samozřejmě tých zranění bylo kopu ale my jsme vůči tomu skepticky, každopádně tvoj názor, že je to něco, čemu akože vej, že reálně fakt hráme zle a jsme tam, kde jsme kvůli zraněním, alebo toto ten hágový nežerieš velmi? Já tomu věřím, nebo jako já tenhle argument beru chvíli, beru to prostě na začátku sezóny, kdy máš nějaký plán, nějak trénuješ a ti hráči jsou prostě zraní, nebo jsou tam jako nějaké jiné věci, tak jako do jisté míry tohle beru. Ale my jsme vlastně měli, já nevím, nejhorší vstup do sezóny za posledních těch 60 let, nebo kolik, jak se říkalo. A tam, jako, když už to trvá nějakých 15-20 zápasů, tak jako to není fajn. Stejně tak není fajn, když pak nedokážeš na to zareagovat ani v té druhé polovině sezóny, když se to s tebou táhne. A já jako tohle si vždycky vzpomenu na sezónu uh, Žiši. No, Fanhala, nějakou 14, 15, 15, 16, něco takového, kdy on vytáhl z Bčka nebo z osmánských mm. hráče, jako Bortvika Jacksona, Padio McNera. Víte, kde je Paddy McNair, Jo, nebo jako, že to jsou hráči prostě. Tyler Blackit. Jo, a taky si to jeho to jsou přesně Tyler hráči. Blackita? Uh, to nevím, kde hraje třeba teď, ale to si pamatuju. A to jsou právě hráči, u kterých fanoušci United říkali, jo, pady, to je nový prostě Gary Neville, Bortwick, jo, nový Evra, jo, prostě máme tam nový <laughs> Ouše, všechny takovýhle prostě hráče, který byli legendami. Tvojí A reálně Jackson. oni jako nebyli tak dobří. Uh, pro mě? Bortwick Jackson to si vytěhal neuvěřitelné jméno. Ale no to jo, já na ně jako docela vzpomínám, protože to byl pro mě takový hráč, který jo, fanoušci United docela vele byli, ale pro mě to byl jako hráč, který asi si možná jednou zahraje v čempu, a mimochodem on hrál loni třetí polskou ligu, jo? ale to zhráje ve Skotsku a ani tam moc nehraje. A jo, jako že, v Ross více... County. Jo, v Ross County. <laughs> no ale více, jak on taky nebyl hráč, prostě nějaký úplně fantastický, ale vyrůstal v tom nějakým jako vyrůstal v Manchester United, znal ten tým a dokázal se na těch pár zápasů prostě dostat do Ačka a hrát jako docela obstojně v tom systému, který nějak tehdy chtěl Fanchal, mm. tak za mě, když vytáhneš takové ty mladíky, Fiks. tak většinou tě jako nesklamou, že třeba Kobe já nevím, doznal znal před dvěma no, před rokem, když pak získal nějakou tu cenu pro nejlepšího mladíka, tak možná ho někteří poznali, ale mm. jako ani na startu prostě minulý sezony. Si myslím, že hodně fanoušků United nevidělo, že nějaký takového hráče máme a nebýt zranění, tak má já prostě já teda, šance. Já teda musím říct, že já ho miloval v přípravě. Já, já, hm, jo, jo. Já, já ho miloval v přípravě, já jsem ho viděl první zápas v přípravě a říkám, tak ten týpek je neuvěřitelný. A, a to, to, jsem, to jsem hned psal Velkovi, protože on se nekoukal na ty, na ty přáteláky, protože byl zrovna v tu chvíli, byl, myslím, v USA nebo někde. Mm -hmm. A já jsem mu psal, že říkám, kámo, tak až uvidíš vole Koubího, takže že, on hrál první zápas a hrál šestku. A, a, to, bylo, a to bylo, v době, kdy Casemiro byl jako úplný bůh, jakože fakt bůh úplně. Po té minulé sezóně, kdy jsme si mysleli, že bez Casemira nedokážeme nic, a já říkám, hele, ten typ klidně může hrát místo Kasemira. A to nebylo jako v době, kdy Kasemira je v piči jako teď, ale ale to bylo jako minulý rok. A, a to prostě si viděl, že on tam nastoupil, a to bylo úplně jako něco jiného než všichni ostatní. Jako to, to bylo prostě neuvěřitelné. Já jen dodám, že práže, mi takto přes internet chválil i Antonio, hej, ale <laughs> já už jsem skeptický no ale, očitým toho řečem. Ale, ale jo, ale o Antonym jsem ti řekl, že, že prostě vole, bojuješ, jo. A když vole, jsme zvyklí na to, že Martial tam chodí a Rashford tam chodí, tak já, jako, vole, to je pravda, že on bojuje. Já, já, jsem, musím trošku kopnout do těba pro pána Jana. Já nesouhlasím. Já si stojím zatím zatím Antony je bojovník. Výborný wingback. <laughs> ne, no, ale jako já s vámi souhlasím, on i v té přípravě byl skvělý a my máme ty skvělý mladíky, jsou tam prostě hráči, kteří ti dokážou na ten zápas na dva, na tři zaskočit a budou za to rádi a budou hlavně jako fakt makat a oni nějakou tu kvalitu mají, takže za mě já to já ten argument na to zranění beru fakt jenom na chvilku. Mm -hmm. Já extrémně ceglím, že jsi vytíhal právě uh, Bortvika Jacksona, a to mi úplně dekil z toho drbalo. Kámo, to je neuvěřitelné. jako já jsem tady o to abych vytahoval tyhle úplně, že starý jména, ale velká věc. Jako... To jsem, to jsem celkem překvapený, protože já na Bortvika myslím fakt asi často. <laughs> <laughs> Kámo, <Okay. laughs> já, já třeba, já třeba jako si pamatuju to jméno, ale já už ani nevím, co to bylo za post. Krajný back, fantastický levý back. Tak to... A Tyler, ta, Tylera Blackita si pamätáš? On hral pod Fanny Hallom ľavého On hral levého stopera to, pod jasný. Black... A Paddy McNair, som... to je těž. Já jsem zapomněl na Blackita, no už, ale, ale jako jo. Portwick Jackson, ty jo, tak to je neuvěřitelné. <laughs> <laughs> no, každopádně byli jsme uh, při těch uh, vyjadreniach uh, fan, uh vyjadreniach uh, ten Hága a právě máme tu i nějaké teda ďalšie vyjadreně, ale jsou už teda od nášho nového spolumajitela Srdjema Redcliffa, který má takú takový větší rozhovor a Fabricio z toho opět vyndal nějaké ty najznamnější uh, věci a já jsem zobral taký jeden odce, ktorý tam byl a že vlastně net spend od odchodu sira Alexa Fergasona a Davida Gila bol 1,1 miliardy libier net spend, náš za nějakých 11 rokov uh, vlastne Real Madrid má teraz 67 hráčov, ktorí majú hodnotu uh, nad 100 miliónov a ich net spend je 200 miliónov. A rozdíl rozdiel spendu. To je ako neuveriteľné. 1,1 miliardy a 200 miliónov. A to ani rátame, koľko ligy, ligy majstrov získali za tie roky. Uh, Manchester United nemá údajne ani jedného hráča, ktorý je ocenený na 100 miliónov a k tomu všetkému teda uh, Real má ešte nové Santiago Bernabeu. Takže to boli nějaké tie kritické hlasy na to, čo se dělo v Manchester United. Luky schválně na teba mám připravených nějakých 12-13 zmien a vybral jsem takých, že najdrahších, alebo najzásadnějších hráčů, kteří přestoupili do United od konca Siru Alexa Fergusona. Nie sú tu všetci, lebo to by bylo nadlho samozřejmě, ale fakt také ty uh -huh. klíčové posty, alebo minimálně cenovku náročných náročný hráči. A tvoja úloha je rozdělit to, to nějakou že TOP Flop a můžeš použít i nějaký average, protože při někom se to možno ponuka, alebo bol u nás dlho, alebo nebol to až taký průser. jo? Mm -hmm, mm -hmm, tak pojď, no. Takže najzásadnější přestupy od odchodu siru Alexa Fergusona, Fellaini. Mm, asi asi average ten něco asi něco tam odehrál, no, bojoval. Juan Mata. Jako taky dám Average, prostě jako top určitě nebyl, no. Ale, ale jakože z měho čísla a, a určitě jako lepší než Fellaini, jako to je jednoznačně, no. Ale do topu bych ho určitě nedal. A do flopu v žádném případě, jako. Dimaria? Flop. Martial? Flop. Pogba? Průměr taky. Lukaku? Průměr. Matič? Matič byl za mě super, to bych dal klidně top. Fred? 60 milionů stál, podotýkám. Právě no, právě, já bych ho dal jako do, do average, ale jako vzhledem k té cenovce, jako vzhledem k té cenovce byl flop jako. Maguire? Hmm. Jak, no ne, jako tuhle sezonu měl dobrou, ale obecně flop určitě. Bruno. No top, to je jasný, to je vůh. Sancho. Flop, ještě to je hrozný. Anthony. Flop, ještě horší. A Casemiro. Casemiro <laughs> dám average, protože jednu sezonu byl top, druhou byl snad nejhorší, takže z toho vychází průměr, no. Rátal som to dal si dvakrát top a dal si to vlastně pri Matičovi a Brunovi. Mhm, uh -huh, uh -huh. inom a to sú nejaké naše najzásadnější a najdrahšie prestupy, ktoré práve tvoria z veľkej časti ten net spend 1,1 miliardy, ktoré sa utratili. No, Ak to tak ako ty ty čásky sú za, za to jako, jako prostě crazy, no. No. Žiadne predaje, každý vlastně uh, nákup prostě pro mě je velká představa, který si povedal, že average, tak já bych se jim možná ani average nedal, alebo average boli kvůli tomu, že jsme jich vlastně dokázali, jako toho Lukaku a aspoň jako speňařit. Hej, už keď něj. Tak za mě kámo Lukaku, ale neměl špatný jako výkony u nás teda. No já jsem ho nemohl. Nebo takhle, vy, jakože kámo, když se podíváš na čísla, tak jako Lukaku dával dost golů i u nás. A ten druhý rok, to byla fakt tragédia. Ne, jakože druhý ten, rok že jo, ale, ale, ale ten první rok, jakože. Jo, pálil pálil. Víš, jako že góly tam, góly tam podle mě jako dával, takže by, bych určitě nedal do flopu teda. Mm. To, to, jako blíž tomu bylo určitě třeba Felajny jako. Mm -hmm. No tak jsem prekopený, Lukaku... že si dal, fe, dal Felajnyho jako average. Martias, ty tam najdeš nějaké mm. také pozitivné přestupy z těchto hráčů, kteří mali by tvořit nějakou kostru musto a mali by tím naším football heritageom, jako by teda povedal Jose Mourinho? Mm. To je, do zběra, to je nejako, abych, ale já bych to asi ohodnotil úplně stejně jako Luky, jenom pokud bych dal do jasného flopu. Souhlasím, souhlasím. a... Ne, absolutně mimo. <laughs> to, je, to, je, pravidelná hádka, to je pravidelná hádka. <laughs> ja, Budeš zadará a složil se z toho a hned začal si brát nějaký prášky nebo něco takového. <laughs> no, právě, že mu záleželo na tom klubu. <laughs> jo, tak to jo. A ten ani neběhal. A třeba s tím Lukákem zase souhlasím jako s Lukem, protože on jako tu první sezonu neměl špatnou a pak byl aspoň teda dobře prodaný. Mm. že to bych bral jako nějaký střet, jo. Ale jako Ale ty ty hráči prostě... mali prostě nemali prýza, odiz ale mali tvořit nějakou historii, přicházali většinou, neberím, že všetci, ale jako mm. mladí hráči a tak, tak z tohoto pohledu je to dost z naší strany. Jo, jako my dlouhodobě neumíme dělat tady tyhle přestupy, neumíme ani prodávat a jako ještě horší možná, když by se pak podíval, kolik ti hráči pak brali peněz, že jo? no. Jako <rý> to je úplně v píči, no. Jako, že to... my ne, že neumíme dělat tyhle přestupy, neumíme, obecně dělat přestupy. <rý> no, jako já jsem si to prešel a fakt velmi, málo těch přestupů bylo takých, kterých si ohodnotíš jako top. Veľa bylo taky, že aspoň se predal alebo něco, ale kdybychom jsme se čistě pozreli na, to, co nám ty hráči odovzdali na trávníku, tak to by bylo fakt velmi smutné veľmi smutné. Čiže toto nejako odzrkadluje práve tých našich posledných 11 rokov. Jim Radcliffe uvidíme teda, uh, ako to nejako dokáže zmanéžovať. On sám teda povedal, že nebude to ani toto leto, že to chce minimálne teda, ak sa nemýlim povedal, že dva roky. Tak som vedavý, že co to bude o dva roky, ale asi jediné čo, tak opäť je nám iba nejako dúfať, že to nejako bude lepšie. No. Tak čo je nám asi ostáva. no. Nič. No asi nic, jiného, no. Takže, Marťas, ak se pozrieme na to, tak vyhledky do sezóny jsme si už rozprávali, máme tu ještě nějaký priestor možno načrtnout, teda skoro budoucnost hráčů a potom právě v té zvyšnej časti podcastu na Hero se vrhneme skoro na ty nákupy, ale čo ty očekáváš, alebo aký velký príjevan očekáváš z aktuálného kádru ako vidíš budoucnost jednotlivých hráčů, kľudne to môžeme prejsť nejako, nejako po postoch, alebo obrana, záloha, útok. Tak čo v tej Ejo. obrane, no? Ako budúcnosť vidíš hráčov? Špekuluje sa vlastne jednak o budúcnosti, no, vieme, že Varan už odišiel, ale ešte o tom fan Bisakovi sa špekuluje, že by mohol odísť. Šo, pravidelne zranený. Máme tam potom ďalej Lindelof, o ktorého sa údajne zaujíma práve Jose Mourinho. Máme tu Maguire, ktorého sme chceli predať minulé leto, ale on nechcel. Tak ako vidíš situáciu v obrane? Uh, uh, v obraně mi to přijde takový, nebo jako celkově já tyhle ty spekulace beru tak nějak s rezervou a doufám, že prostě dostaneme za nějakého hráče fakt jako dobrý peníze, že třeba, já nevím, kdyby odešel Casemiro, takže ho prodáme prostě do Arábie za 70 nebo něco takového, což si myslím, že by reálně pomohlo, ale jinak z těch obránců, tak jako ty jména, co si zmínil, já třeba bych byl rád, kdyby jsme fakt jako ty hráče, jelikož my nemůžeme dělat nějaký mega super velký nákupy, tak nemůžeme udělat zase úplně fakt jako velký výprodej, protože už ti hráči letos nebyli nějací, uh, jakože bychom měli z čeho vybírat, tak uh, pokud by prostě za Lindelef a někdo nabídl, já nevím, 15 mega, bych s tím byl spokojený. Harry loni, tam myslím, tam byly spekulace 30 do West Hamu, mm -hmm. tak jo, prostě ať jdou takovýhle hráči klidně, to jako s tím nebudu mít problém. A celkově, jak si zmínil všechny ty hráči, tak prostě ať odejde kdokoliv, Mám rád Lukášova, dlouho by jsem se zastával, i když jako byl kritizovaný nebo tak, ale prostě on je půlku sezóny, nebo více jak půlku sezóny, každý rok zraněný, to je jako taky blbý. Napravo máme Dalota, takže fan by že půjde pryč, nevadí mi to, prostě jsem s tím nějak tak v pohodě. Kdyby si má dát nějakou takovou, že povím to takovou, že ochranu nálepku, že tak ten není predajný. V toho hmm, za mě cenu, mal by to z obrany Dalot. Dalot. Z obrany určitě dalot, protože Lisandro tam jsou teď ty zranění a to se jako taky trošku obávám, jak to bude dál. Tak prostě, kdyby Lisandro byl zdravý, aspoň trošku víc, tak jasně Lisandro, ale teď současně Dalot. Taky mm -hmm. mm -hmm. okay, Mhm. můžeme teda skočit na těba a půjdeme potom do ty zálohy. Tak jako mm -hmm. vidíš tu situaci v obraně, co se týká predajů, teda budeme řešit predaje? Jo, ja, jakože pro mě jsou neprodejný třeba oba pravý beci. Já bych určitě nechtěl, aby odcházel fan A Ani, ani by ti nech... přišla, špekuluje jsem, 40 milionů Nějakého anglického týmu? To mě přijde jako zajímavá ponuka? Tak 40 už je jako něco jiného, no. To jo. Mm. 4, za 40 už bych ho pustil, to jo. Ale, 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 ale prostě, jako asi jo, protože potřebujeme někoho prodat, jo. Ale zrovna s Fambys, jako jsem fakt mega spokojený. A i varianta se jako vpravo, dalo vlevo, mě vůbec jako nevadí. Jo, jakože jako za fan jako by se jako fakt muselo přijít minimálně 40, jako cokoliv po 40 bych vůbec nechtěl slyšet o jeho prodej. Že by to fakt musela být mega dobrá nabídka, protože jinak asi fan jako by bych si chtěl udržet, za mě patřil jako k těm nejlepším hráčům v naší v minulý sezóně. Když hrál. Když hrál, no. Nebo ně ale, ale věcí, jako, no. Víme no, nehrál vždycky, ale, ale, ale za mě Fambisaka jako velmi dobrý. Dalo souhlasím, jakože za mě je na ní dost overhype na Dalota, ale ale je dobrý. Jako, je dobrý. Ale nejsem z něho jakože nějak úplně, že... Odvarený je úplně. Ani, ne, ani nemám, že jasnou jedničku, jestli Dalot nebo Fambysaka. Dělám co on se furt vyčítá, že je špatný dopředu, mně nepřijde, že Dalot by byl jako nějak speciálně lepší dopředu. On u toho líp vypadá, to je pravda. Mm -hmm ale nepřijde mi, že by byl nějak efektivnější. Tak centry jsou těžší, ale nepopravdě. popravdě. A to se hovorí, že má dobrou ofenzivní fázu, ale jo, já ho tam mě, často mě pra... nevidím ani. No. Mně mě nepřijde, mně jako, fakt jako podobný, že Dalot u toho vypadá více jak fotbalista, Fambisaka je takový splašený a, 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 podle mě to je jako dost maté, ale jinak si myslím, že se jsou fakt dost jako podobný. A tu nálepku jako Takže... takovou pomyselnou do obrany, že je nepredajný? Jako Lisandro je absolutně no chance, to je jako... Že mu byste samozřejmě, pokud... dal jako naprosto jednoznačně jeho bych neprodal ani za 100 milionů Lisandra. Já za jako, okay. já, já, ne, já bych ho fakt neprodal, protože kámo, on je moje jediná šance, že budeme hrát dobrý fotbal. <laughs> Jakože to je prostě, že to je jako kámo, abych ztratil veškerý naděje, kdyby odešel Lisandro. <laughs> okay. Takže... Takže Lisandro no, to by... a no, on... no, Lisandro a oba praví beci. Oba pravý věci, tak jsem to myslel. Nebo takhle to řeknu, jo. Když za Dolota přijde 60, klidně bych ho pustil. Když za Fambysaku mm. Fambisaku přijde 40-50, klidně bych ho A to už také skoro méně reálnější plnoky, povedzme právě, si. Právě, právě. Ale jako tyhle tři bych, jako, ne... jako Lisandra, absolutně za nic, ale. A co nějakých těch. Problém. Mm, nemám, nemám, nemám problém, no. A keď, chcem, že... a keď preklopíme, do zálohy, klidně tam můžeme rátať, nevím, záložníkov, no, jako no, to vezme, no, prostě záložníkov středních a potom dáme ofenzivu do toho dalšího. Tak tam máme vlastně Casemira, Mectominea, Amrabata, kterého teda asi budeme kupovat, k tomu se těž můžeme dostat, máme tam Bruna a Eriksena vlastně ještě s Kobe, tak to je naše nějaká záloha, tak tam. Uh, tak jako Bruno, Koubí to je absolutně bez diskuze, že jo, tam za žádnou cenu. Uh -huh. A ten zvyšok? a zbytek jsem otevřený prodej kohokoliv. McTominay za dobrou nabídku, proč ne? Nutně se nemusí prodávat za dobrou nabídku, proč ne? Asi koho bych nechtěl pouštět, tak je Eriksen, protože si myslím, že kdyby šel, tak by šel fakt za málo. A, a, já bych si ho... Já bych ho jako rád měl v tom kádru. No jako jasně, ale když, na, když přijde za Eriksen na 20, tak jasně, že jo. Ale tak ví to pouštění, víš, jak ty starší hráči chodíte i za 5 milionů, tak to bych si ho fakt radši jako nechal, no. Mm -hmm. Že jeho bych moc spouštět nechtěl, u ostatních jsem tomu open, Casemiro doufám, že půjde, tam jakože bych vysloveně si přál, aby šel. OK, to jsi byl jeho největší fanoušek asi. Jo, ale tak chápeš, nemůžeš prostě být rok v nadváze a hrát tak, jak hraješ. No jasné. Marťas, ty se přesuneme do té zálohy. Uh, no, tak Maynou a Fernandez si nabízejí úplně jasně, jako mm -hmm. takový ti, který bychom nechtěli prodat. Jo, jako to je prostě všechno o tom, kolik by za ně někdo nabídl. Za kobího by to muselo být fakt strašně moc a za Bruna v věku 29 let, dejme tomu Bayern 120 mega, <laughs> jako něco takového šíleného, prostě klidně, jo. Ale mm, to už se zrovna jeho... Reálné, ale, čistě tak... Jasně, jasně. Jako to je jak v té obraně, víc. jako, že zadalo to, já jsem mu taky dal ochranu známku, ale prostě tak jak říkal Luky, za 60 bych ho asi klidně taky střelil. A to už jsou fakty nereálné, že když se vidíme fakt jasně, jasně, tom, co se nějakou možno očekává, co je reálné, tak v té zálohe Casemiro, hmm. Amrabat, McTominay, Eriksen. já bych chtěl McTominay zachovat, protože jako Scotty, on to prostě není hráč, který by měl budovat nový Manchester United, ale pro mě je to takový ten dříč, který máš jako v týmu uh, a je tam nějak použitelný. Prostě nemusíme mít, já nevím, 25 světových uh, velehráčů a Scott je takový ten dříč, který mě tam nějak dává smysl a dokáže zahrát dobře. Letos dal docela dost gólů, takže za mě jako je úplně v pohodě tam mít. Kdyby, kdyby mi rabata... za ní přišla nabídka 40? Že to je podle mě jako reálná částka, za 30, kterou 30 jsme mít. odmětli minulého roku od Vezdemu, podotýkam. Jo. Hele, asi bych to zvážil. Jo, jakože zrovna za 40 prostě si myslím, že seženeš nějakého podobně, nebo i lépe, lepšího hráče než je on. Mm -hmm. Ale jako, hele, je to hráč, který prostě je spjatý nějak z Manchester United, bylo by to asi těžký, jo, jakože to nemám úplně takhle, to říkám takhle bezmyšlenkovitě. Mm -hmm. No, mě, Scott... mě jde právě jenom o to, že jak je Angličan, tak prostě je tam velká mm. jako ta, ta, cena, no, že já bych si Scottyho taky jako vlastně v kádru nechal, ideálně, ale vzhledem jako k té cenovce bych se tomu vůbec nebránil. No. Je to hmm. Scott? <laughs> no, uh, to je. A co ten ale, hele, a, e, e, a Eriksen? To má No Eriksen to mám asi jak práža. Prostě Eriksen mám rád jako hráč, kterého bych se tam taky chtěl nechat. Amrabata já jsem úplně moc nechtěl, mě moc nepřesvědčil. Ale jako pak hrál k konci sezóny docela obstojně, ale prostě čekal jsem od něho víc. Jako zase on by měl přijít za nějakou malou částku, co jsem četl, nebo nějakých 20 nebo tak, což si myslím, že na tuhle dobu je docela v pohodě. Ale už jsme ale... to zdali, mě třeba zabudet na hostování. No, dali jsme 9 nebo kolik, no. tak 11. Uh, 11. Jako... 11, no, suma suma, to není až tak lacný hráč zase. No, není, no. Jakože já, já bych ho asi právě nebral, že nevidím nějakou. Uh, nevidím prostě tam nějaký prostor, že bych tam chtěl mít Scottyho, a i Sofiana Amrabata. Zároveň vlastně v tom týmu. Tam prostě si myslím, že je fajn to doplnit buď to nějakým mladším hráčem, a nebo prostě investovat do nějakého hráče, co bude mít větší potenciál na základ. Sofian je prostě záplata a horší než McTominay za mě. Mm -hmm. Mm -hmm. A může Martin opět pokračovat těbou? Máme tu ofenzívu a to Nebýt. máme samozřejmě. Ještě, ještě, sorry, můžu ještě mm -hmm. poslední. No, Zapomněli jsme na Mounta. A ty... A. Jo, ale Mount no. to je v týme ještě, no. To je ten kluč co stále no, Tak jako detail, jaký ten týpek, co přišel z Chelsea. Yes. A mal sen. No, tak co s Mountem? Dát šanci. jako Mountovi nějakým způsobem věřím, nebo jako nechtěl bych ho zahazovat. jo. Prostě měl uh, tu sezónu v Chelsea, kdy odcházel, tak myslím, neměl úplně nejlepší. Tahle mu vůbec nevyšla skrz zranění. ale prostě... Je to naše číslo 7, tak mu dejme šanci. Stejně ho neprodáš za 50. Já yes. si myslím, že jo. Ale jakože. Já teda. jsem byl docela fanoušek toho, že Mount jako přichází, protože to bylo vlastně v situaci, kdy byl v základu uh, a, dobro, uh -huh. a Ale vzhledem k tomu, že máme v kádu teďka Koubiho, který je prostě neodiskutovatelný základ a. To znamená, že v základní sestavě uprostřed říště místo jenom na šestku, tak bych se třeba vůbec nebránil jeho prodej. Já, já nevidím momentálně pro něj vůbec místo, kde by mohl hrát. Mm -hmm. Bruno nestřídá, Koubí taky si myslím, že jako nebude moc střídat a já pro něj nevidím vlastně jako pozici v tom kádru, protože on měl být na té pozici toho Koubího. On měl hrát vedle Kasemira a nahradit vlastně Eriksena ale tu pozici jako by teďka převzal Koby, přijde Šeska a, a, nemyslím si, že, že by se Koby dal jako, nebo přetáhl na Šesku, protože on defenzivně na tom není zas tak jako dobře. Takže, takže jako já bych se třeba u toho Mounta jako vůbec nebránil prodej, protože zase je to angličan, myslím si, že právě těch 50, který Marča zmiňoval, tak jako je úplně jako reálnejch. No. Hmm, to by jich jako zaplatil s tím, jak jako my fakt ty hráče prodáváme, já tomu nevěřím. Ani prostě, já. že by někdo prostě za 50, jako, ha, kdyby to přišlo, nějaký Newcastle, někdo takový, klidně ho tam prostě pošleme, ale jinak jako. Tam je i otázka, aby ten hráč nevím. vůbec chtěl, to už bude druhá věc. Já se nebojím toho, že by ta nabídka nepřišla. Já si myslím, že zvlášť tým jako prostě v Anglii, ať už se bavíme, že. Aston Villa... Uh... kam za mě to nereálné, U... že to dá za něho 50 milionů. Už nám vyčítali, že dáme 65 za něho. A že by teda někdo dal 50 po té sezóně, kterou má, fakt tomu neverím, kuky. Fakt nie. To za 30 bychom dělali. my jsme za ní dali 65 z roční smlouvou, já si myslím, že. Jakože... No právě, a už to se dost kritizovalo jinak. Se fanoušky Chelsea smíjali. A potom tom, co No v no, ale protože a zranění, no, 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 no. tak mi to přijde extrémně válo. Já si myslím, mě, že, že jako furt je to mladej jako hráč a v rámci Anglie prostě ty hráči chodí jako za ranec, jakože... Jako Chodě ne za neví, rane, no a... jako já s tím souhlasím, ale 30. Tak 30 je úplný výsměch, to by ho v životě no prodal za 30. No právě, ale proto je jakože za 30 je to úplně mimo, kam ho jako za kam není to mimo, co v této sezóně. No nic, ale tak ty si neplatíš jako jenom, jenom vlastně jako tuhle. Kámo, tak dobrý, tak Sancho má jít za 40 a co udělal on? Nic, kámo. No jasné. Ten, ten aspoň neudělal tři roky ale nic. Ty host... veš, ale jsme na tom, hostování bol, víš, to je to, že a tam neudělal hostovaní... nic, ty, ty měl 1 plus 2 za půl roku, ty vole. No, ale víš. A neudělal sa. nic, tam udělal 16 do dozadu. Nezranil se, nevím, no. Jak píše tuji, že prostě Barkley oproti Mountovi totální bowler, no. Já si souhlasím, kámo. Si all the berem jako Mounta. Jo, a to jako, stát se stát se může cokoliv, jako že dostali jsme za Jamese 30 mega nebo kolik, tak jako je možné, že někdo prostě nabídne, jo, ale <laughs> no, jasný, no. ale prostě ale to asi. To. Třeba za 50 milionů se ženeš lepší hráče, no, a zdravější. No, a zdravější. No, Pojďme šel do ofenzivy, aby jsme stihli potom na Hiroj tu, a ty prestupy. Tak máme ofenzívu. Tam samozřejmě máme všechny ty hráčů, kterých víme, Rashford, Hoylund, Anthony, ale nevynechal by som teda ani ani Greenwooda právě s Zosančou, kterého tu luky načrtol. Martin, tedy, říkáš ty, tak jako to vnímaš tu ofenzívu? Já to mám jediného hráče, kterého bych fakt hodně chtěl zachovat a to je pro mě Garnáč, ten jako za stopadé nejmíň, mm -hmm. ale jinak jako pokud by přišla rozumná nabídka za jakýkoliv hráče jinýho, tak bych o tom uvažoval. Ok, takže vás dobré a dal by si nálepku, že vyslovený vyhadzou hráčům, jako je Sancho a Greenwood? Uh, Sancho určitě, tam jako si myslím, že je úplná nesmyslnost chtít za něj 40 mega, on jako fakt neměl úplně mega super dobrou sezónu, měl prostě dobrý zápas proti PSG a reálně se jako i fanoušci německého fotbalu divili, proč hraje tak často mm -hmm. a za mě jako mít prostě vůbec tu odvahu říct si za takový hráče, který ho vyštveš z klubu, oddělíš ho od kádru a vlastně o něm jako říkáš takové věci na tiskovkách a chtít prostě za ně 40 mega kvůli tomu, že to je angličan a když jsi byl dobrý a když jsi měl takové čísla, tak jako a má takový plat navíc, takže to je pro mě jako úplná nesmyslnost. A pak říkal z Greenwooda, toho já bych třeba zase chtěl vidět v kádru United, protože já si myslím, že Uh, Nebo no já jako nějak jsem přešel to, co z, kdysi kolem něho bylo, prostě měl nějaký blbý trouble s babou, udělal blbý věci, ale prostě s tou ženskou je teď, jsou spolu spokojení, mají spolu dítě, takže je to prostě o nich, jakože mm -hmm. pokud mu odpustila ona, tak já ho jako nebudu za to soudit. A teď z, reálně, když jsem ho sledoval v pár zápasech uh, za Chita Břele, to jsem celkem se snažil sledovat i španělský fotbal, tak mě se tam jako líbil. A myslím si, že zrovna kdyby on byl letos v našem týmu, tak je nejlepší pravý křídlo úplně suverénně. OK, to má. To má tak nejvíc zaujímalo. Luky, uh, predajnou nálepku, takže si Sančovi jednoznačně. Greenwood asi předpokládám, že necháš. A co ty zvyšní hráči? Uh, Garnáčo a Hoilund pro mě je neprodejný. Uh -huh. uh, a a Rashford. Přál bych si ho prodat, ale ne za každou cenu. Iba za dobrou no. cenu? No jasně, no jakože dovedl bych, jako byl bych velmi rád, kdyby, kdyby nám přišlo 80 a mohli bychom ho prodat. Velmi bych byl rád, ale zase bych ho neprodával za 40, jo? to bych se radši už nechal. Mm -hmm. uh, Antony bych, bych prodal za jakoukoliv cenu, toho nechci nikdy vidět <laughs> už v našem dresu. Abych bych prodal klidně za nula. <laughs> okay. uh, kdo tam ještě je? A to je asi všetko. Ještě, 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 ten mladý dialog, který mu bych dal šanci a chtěl Aha, bych, okay. chtěl bych jako, že ho, ho, vidět, vidět jakoby hmm. jo, jo. v kádru, no. takže, takže ještě hmm. dialog, který bych dal, bych dal určitě šanci. No. A Marte co ty a Rashford? A já to mám stejně jako Luky, yes. jakože neprodával bych ho na sílu, ale pokud by někdo nabídl nějakou z těch šílených částek, co se v posledních dvou letech zmiňovala, tak jako klidně. Yes, here we go a podpisujeme papíry Dobře, jdeme na hero, kde se teda budeme bavit ještě o tých špekuláciách možných posilách, nákupoch máme tam ještě aj novinku, kterou právě potvrdil Fabricio Romano, takže jdeme na hero, Luky, můžeš to nějakou uzavřít Yes, yes, yes. Tak jo, díky moc všem, kdo jste koukali a budeme rádi s námi, samozřejmě budete pokračovat na Hero, kde máme spoustu dalšího kontentu a už to znáte, prostě dějou se tam věci, takže budeme rádi, když se k nám určitě taky připojíte. No a my tam teďka jdeme, takže díky Marčesovi, že dorazil a my pokračujeme na Hero o Manchester United, momentálním mistru Anglie. Je to tak, čau tě.